Oblastní charita Tišnov děkuje všem koledníkům a dárcům Tříkaralové sbírky, tedy i kuřimským a čebinským koledníkům, které jsme na kameru zaznamenali. V obvodu charity Tišnov se koledování zúčastnilo 1300 koledníků, dobrovolníků, kterým dárci věnovali do jejich charitních pokladniček 1 668 873 korun. To je o 109 982 korun více než v předešlém roce. Charita Tišnov tímto děkuje všem koledníkům, kteří s radostí přinášeli požehnání do domovů a vykouzlili na jejich tvářích úsměvy. Charita Tišnov též děkuje dárcům, kteří Tříkrálové koledníky v Lídně přijali, přispěli jim do pokladniček a vytvořili jedno velké společenství se zájmem o dobrou věc. Převážná část výtěžku Tříkrálové sbírky zůstává v regionu charity Tišnov a umožní tak pomáhat konkrétním lidem, kteří tuto pomoc potřebují díky své nepříznivé životní situaci, ve které se ocitli. My zase děkujeme čebinským koledníkům, že nám tak pěkně zaspívali před východem ke své obchůzce na jejich sbírkové misi v Čebíně, čím se podíleli na oněch 1 670 000 vybraných korunách. Prostředky Charita Tišnov použije na podporu sociálních a zdravotních služeb, zejména na nově se rozvíjející službu domácí hospicové péče, v jejíž prospěch se také v kostele svatého Jiří v Čebíně uskutečnil benefiční koncert s orchestrem Muzika Nova a pěveckým sborem Rastislav, jejichž zřizovatelem je Základní umělecká škola Vědomici na Blanensku.